27. srpna proběhla v domově Vesna oslava narozenin 101leté paní Marie Klajmonové. Tuto událost si nenechalo ujít ani vedení města, kdy dorazil místostarosta Orlové Roman Galia i s drobnými dárky. Osobně přišel popřát také ředitel domova Vesna Vít Macháček. Tak dneska jsme se tu sešli, abychom oslavili 101 roků paní Klajmonové. Paní Klajmonová je jedna z našich klientek a je velmi vitální a je s ní velká sranda, takže přeju jí co nejlepší štěstí, zdraví a hodně, ať si to užívá a hlavně ten humor, který má, tak aby ji vydržel. Jako na správné oslavě nechyběl ani narozeninový dort, zákusky a něco dobrého k pití. Paní Klajmonová je na svůj věk stále velmi vitální, přesto tráví čas převážně ve svém pokoji, kde ráda odpočívá. Mezi její koníčky patří například sbírání andělíčků a oslavenkyně jsme se také zeptali na to, jaký je její recept na dlouhověkost. Málo slune, málo masné a sladký. Mjot, med. Je to 4,5 roku byla bez tabletky. Bez ani o mjotě. Oni to jim. Pan ředitel přišel tu, to už byla 2 roky. Ředitel na mou dobrého. No. Ošetřovatelky domova Vesna paní Klajmonovou popisují jako velmi skromnou, tichou, ale také zábavnou ženu, která je dodnes schopna kolem sebe šířit spoustu pozitivní energie. Paní Klajmonová je tady od roku 2017, jo, a je to vlastně paní taková, je vitální, to je pravda, jako na ten svůj věk, 101 let, úctyhodný, tak to jsme rádi, že tak jako paní funguje. A ona je spíše taková rada sama ze sebou, jakoby v pokoji, že ona má vynikající sousedku, s kterou si rozumí. Většinou jako spíš ten tráví čas jakoby u sebe. Rada se i modlí, to je takové pro ní, jakoby v rámci jakoby své osoby se paní stará velice dobře, je taková samostatná, snaží se. A co lze popřát člověku, který překročil významný milník stovky let, snad jen radost, štěstí a samozřejmě další stovku. Redakce a Jan Foltín, internetová televize Orlová.